Tak, tady je part 7 a jdu vám ukázat, jak střílím z luku. Jdu si zaskákat na trampošku. Na trampošku, na trampošku, na trampošku, na trampošku. Jo, a už natáčím tady skoro tak už nějak rok. No, ale moc jsem toho nevydal, tak to dneska chci napravit. Za dnešek jsem udělal ty všechny nový videa. Jo, tak a taky tak bydlím jinde, než jsem bydlel. Už jsme tam nemohli bydlet, takže jsem u svý babičky. A jsem mladý kluk, 8letý. Takže ještě úplně nejsem takovej youtuber, třeba jako Fizi, Syriakary, Iriderko. Opy. A teď budete mít chvilku na to mě vidět. Viděli jste mě? Tak to jste dobří. Hopi, hop, hopi, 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 hopi. Možná už se přesuneme zpátky domů. Tady už je docela zima. Ale tady